dnešním divadelním představení. Když jsem na tomto místě stála před rokem a uváděla loňskou premiéru, ani jsem netušila, jak je ten rok krátký. V loni jsem vás seznamovala z tohoto místa s činností spolku v roce 1900. Dnes bych se s vámi chtěla podělit o současnost. Kroužek divadelních ochotníků má 52 členů a zhruba 31 se jich podílí nejrůznější činnosti při vzniku představení. Ať už to jsou herci, nebo nápovědky, paní, která nás líčí, pan osvětlovač, paní prodávající vstupenky, inspice a samozřejmě ta hlída, aby herci přicházeli na jeviště včas. Všechny tyto členy jsem vám chtěla představit, ale bohužel opona je zavřená. A kdybych ji otevřela, tak uvidíte hned scénu, což bych nechtěla. Takže snad se mi to povede o představení. Ta druhá část spolku, ta menší, to jsou naši příznivci a jsou to většinou členové, kteří už byli ochotníky ještě v době, kdy mnozí z nás jsme ještě nebyli na světě. Je to takový, jak dnes se říká, náš fanklub. Činnost spolku je na první pohled patrná. Nacvičit divadlo, předstoupit před vás obecenstvo k nekompromisnímu hodnocení, zda se nám to povedlo, či nikoli. No a pokud po nás zatím neházíte žádné výplody vašich zahrádek, tak si říkáme, že je asi se na co občas i podívat. A nakonec vyprodaná rychta je toho asi důkazem. Víte, ono ochotničení na vesnici má své kouzlo. Kde jinde byste mohli vidět běhat po jevišti policajta převlečeného do dámských šatů, či paní pošmistrovou v obětí předsedy zemědělců, aniž bychom zatím chtěli hledat něco jiného. Další naší činností je představit vám to nejlepší, co můžete v ochotnickém, jak dnes se říká, amatérském divadle vidět. Na podzim zveme vždycky účastníka Hronovské celonárodní přehlídky, abyste mohli srovnávat. To, že se představa poroty dost často liší se vkusem obecenstva, je samozřejmě na snadě. Další věc, kterou pořádáme a která má velmi dobrý ohlas, je přehlídka Dobroudské divadelní jaro, kdy zveme vždy jedenkrát za 2 roky pořádáme tuto přehlídku a zveme jenom vesnické soubory. K potěše našich členů jezdíme vždy za odměnu na zájezdy do profesionálních divadel a letos poprvé jsme si pro sebe uspořádali akci, bylo to těsně před Vánoci, v Petrovicích u cymbálu. Bylo to psáno jako posezení u cymbálu, ale nebylo to jenom posezení u cymbálu. A jako ostatní spolky chodíme přát našim členům, kteří slaví kulaté či polokulaté výročí. A letos se jich urodilo opravdu hodně. Jednou z nich je paní Marie Janzová, která se letos dožívá 80 let. A protože já vím, že ona sedí tady mezi vámi v sále, chtěla bych jí popřát z tohoto místa hodně zdraví, aby ještě dlouhá léta se mohla sejít z kopce sem na nás podívat. Ale paní Janzová, my přijdeme k vám domů, nebojte. Chtěla bych vzpomenout kratičce na její ochotnickou minulost. Každému členu ochotnického spolku vedeme evidenční list a do toho evidenčního listu píšeme každou činnost, kterou při tom představení, které vzniká, dělá. Kartotéka je vedená od roku, nebo zápisy jsou od roku 1940. Takže u paní Janzové jsem se dočetla, že v roce 1940 ještě pod jménem Dušková se poprvé představila jako divá žena ve Strakonickém Dudáku, potom následovala služebná Karolína ve hře Bejvávalo, Rozárka v Perlách paní Serafínky, Mariánka ve Vojnarce,
Irma Jánská ve škole Základ života a prolog v Královně Dagmar. Jestli jste dobře poslouchali, bylo to 6 her. Paní Janzové bylo 16 let a všechno se to událo v roce 1940. Takže my s jedním divadelním představením za rok jsme naprostě Břídilové. Totéž se opakovalo v roce 1942. Nejznámější rolí paní Janzové byla babička v Maríše a paní Dubská v Našich furiantech, se kterou se v roce 1987 rozloučila s ochotnickou činností. A nyní se vracím do současnosti a k dnešní premiéře. Je to premiéra, všichni jsme nervózní, takže to nebudeme protahovat. Samozřejmě, jak je naším zvykem, i dnes se vám poprvé představí nový herec. Dnes to je Michal Krejčí, který stvární roli Teddyho. Ostatní herci už jsou ostřílení kozáci, takže od nich čekáme výborný výkon. Já jim přeji zlomte vás a vám příjemný večer.